Krásný den, vítám vás u sledování dalšího dílu seriálu Plážovníci, příběhy z praxe. A já jsem dneska pozvala ženu, která má na internetu svůj bylinkový ráj. Je to máma dvou dětí, expertka na pěstování a používání bylin a z pohledu plážovnického je to tvůrkyně opravdu promakaného blogu, několika e-booků, jednoho online kurzu a o tom všem si budeme dneska povídat. A věřím, že to bude opět rozhovor plný inspirace pro ty z vás, kdo se zajímáte o online podnikání a cesty, jak najít téma svého podnikání, jak v podnikání uspět a podobně. Myslím si, že vždycky je fajn slyšet příběhy těch, kdo už po té cestě jdou a mají zkušenosti, které stojí za to sdílet. A zároveň je to vždycky prostor zamyslet se, v čem se můžete inspirovat, jestli jsou ty zkušenosti přenositelné i do vašeho tématu online podnikání. A tak věřím, že tenhle čas využijete nejenom k poslechu, ale i k přemýšlení nad tím, jak obohatit vaše vlastní online podnikání. Než se pustíme do rozhovoru, tak já se představím pro ty z vás, kdo mě třeba neznáte. Mé jméno je Stáňa Stiborová, jsem autorkou projektu Podnikání z pláže a stejnojmenné knihy a online kurzu, ve kterém dávám lidem srozumitelné a funkční návody pro jejich online podnikání a zároveň je jemně vedu do hloubek jejich duše k objevení toho, kdo jsou, aby pak svými dary mohli obohacovat tento svět. A pro ty z vás, kdo třeba slyšíte poprvé pojem podnikání z pláže, tak podnikání z pláže spočívá v tom, že máte nějaké zkušenosti, znalosti a ty vložíte do nějakého digitálního produktu, který může být třeba e-book nebo online kurz a tenhle digitální produkt potom prodáváte pomocí internetu automatizovaně tak, že u toho nemusíte samozřejmě být a váš web pracuje pro vás, i když jste třeba na té pláži. No a samozřejmě i kdekoliv jinde, protože každý má tu svoji pomyslnou pláž, tu svoji pohodu a svobodu v něčem jiném. No a jak se svého podnikání z pláže zhostila žena, kterou jsem dneska pozvala, to se za chvíli dozvíme. Takže já vítám ve vysílání Michaelu Maťovou. Ahoj Míšo. Já ti poprosím, jestli se můžeš na začátek představit našim divákům. Tak já ti děkuji v prvé řadě, Stáňo, za pozvání do tohoto rozhovoru. Je to pro mě velká čest a kdo mě neznáte, tak se jmenuji Michaela Maťhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylinek pro naše zdraví a učím lidi vlastně, jak bylinky doma pěstovat, hlavně ty, pro ty třeba, co nemají zahradu, protože je to možné vypěstovat si bylinky i bez zahrady v nádobách. A učím také lidi ty bylinky sbírat v přírodě a pak vlastně učím také, jak je využívat vlastně na té bázi toho základního užívání pro zdraví, pro takové ty běžné lidské choroby. Takže se určitě nepasuju do nějakého léčitele bylinkářského, ale takové ty základní účinky bylinek a takové ty základní, základní použití pro zdraví předávám dál. Vlastně sama se učím, stále pořád se mám co učit, hrozně moc se mám co učit a vždycky, když se něco rozvím nového, tak to předávám dál. Mm-hmm. Když se podíváme zpátky, nebo takhle, než se zeptám na první otázku, tak se musím zeptat na jednu, na kterou se ptám vždycky na začátek. V kterém roce jsi prošla kurzem podnikání z pláže? Prošla jsem v roce 2016. Mm-hmm. To už je teda hodně dlouho. A když se podíváme zpátky na ty tvoje začátky, co bylo dřív? Byl dříve bylinkový raj a nebo kurz podnikání z pláže? Tím myslím, jestli už jsi vstupovala do kurzu s tím rozběhnutým projektem nebo jsi ho vytvářela od nuly? Já jsem už vstupovala právě s blogem Bylinkový raj, protože jsem tě už sledovala někdy od roku 2014 nebo 2015. Koupila jsem si od tebe knihu nebo e-knihu, jak napsat e-book za 14 dní. A pořád jsem jakoby zkoušela a čerpala ty tvoje informace z blogu a nastavovala jsem si vlastně ten blog a ty stránky podle toho, jak ty to učíš vlastně na blogu.
No a vytvořila jsem první e-book zdarma, úplně, ale takovej fakt amatérský, ale jako díky němu jsem dostala prostě prvních nějakých 200 potenciálních klientů do databáze. Takže první bylo, to jsem asi na první článku na blogu, první čárku na blogu, jako první úplně článek, který jsem napsala, byl v srpnu 2014. To si pamatuju, že to bylo vlastně, když se narodilo druhý dítě, tak jsem už plánovala, že bych chtěla něco dělat a věděla jsem o tobě a říkala jsem si, jo, zkusím jet podle Stání a uvidíme, co to udělá. Takže tak. A jaká byla tvoje představa nebo záměr na tom začátku, co jsi tak jako plánovala vytvořit? No tak ze začátku jsem si říkala, že by bylo fajn, kdybych měla nějaký přivýdělek k mateřské, protože jsem vlastně akorát nastoupila na mateřskou, porodila jsem syna, už jsem vlastně první ten článek psala, přemýšlela jsem během celého těhotenství, vlastně to uchopím jako a odhodlávala jsem se furt něco psát, přitom jako psát začít v srpnu o bylinkách jako je docela pozdě, ale jako někdy se začít musí a na to jaro jsem si říkala, už čekat nebudu. No, takže jsem v srpnu psala o bazalce a tak, jako která už dávno byla odrostlá. No, ale jako chtěla jsem si přivydělat a chtěla jsem vidět, co to udělá. Jako jestli nějaký lidi se mě budou hlásit na ten e-book, jestli prostě bude nějaká odezva, jestli prostě budu schopná jako se prezentovat vůbec nějak, protože když jsem udělala první článek a poslala jsem to na Facebook mezi přátelé, podívejte se, tak to byl obrovský krok, jakože něco jsem takhle vypustila, že mám svůj web vůbec. Takže tohle to jako bylo úplně to, že když prodám nějaký někdy placený e-book, tak by to bylo fajn při mateřské. Tak jsem si to představovala. A když jsi třeba jako pocítila takové první zákvěvy toho, že to má smysl, myslím tím jako, že třeba ve formě nějaké zpětné vazby nebo toho, že ti začne narůstat fanoušci a čtenáři a tak. Jak dlouho to trvalo, ten start takový, to odpíchnutí se od břehu? Tak ten start byl asi tak, že blog jsem psala 2014 srpen a někdy v únoru 2015 jsem vydala první e-book zdarma, jak vlastně zatočit s jarní únavou, protože to bylo zrovna v té době aktuální v tom únoru. No a rozeslala jsem to mezi přátelé, mezi e-maily, co jsem měla kamarády a tak. A dala jsem to prostě na svůj status na Facebooku, mám e-book a sdílejte a tak. A prostě takový ten pocit wow toho, že najednou během jednoho dne si ten e-book stáhlo 120 lidí. Jako to pro mě bylo něco. Já jsem říkala, no jo, a co teď budu dělat? Já jsem měla jenom Gmail, nic jiného. Já jsem to prostě nějakou schránku jsem měla v Gmailu, že jsem si ty lidi tam třídila a najednou jich tam bylo během jednoho dne 120, tak jsem musela řešit, jak to budu posílat, protože nešlo poslat 120 e-mailů Gmailem. To prostě nešlo. A pak další den jich bylo třeba 50, jo? Ale jako jsem říkala, tak jsem začala řešit pak smart emailing, no. I když jsem byla jako ze začátku v mínusu, ale říkala jsem si jako jinak to prostě, když už jsem se do toho dala, tak to musím asi používat, jinak to nejde. No. Takže tě to takhle opravdu hodilo do vody intenzivně a musela si začít plavat. A co vlastně všechno od té doby vzniklo? Jaké digitální produkty jsi vytvořila od toho roku 2015? Třeba co jsi vypustila tenhle první e-book, tak co dalšího vzniklo? Teď jsi mi vypadla, tak momentíček. Už se nám Míša připojuje zpátky. Už tě máme zpátky. Tak, slyšíme se? Jo, chvilku se nám to seklo nějak. Jo, na chvilku jsme vypadla. Jo, už jo. Už dobrý, už tě vidíme. Tak já jsem se ptala, jaké digitální produkty si za tu dobu, co podnikáš online, nebo co si tady s tímhle začala, tak co si vlastně za tu dobu vytvořila? Co se tak dá vytvořit za 5 let nebo za 4 roky online podnikání? Tak ze začátku a ta CK, že?
Teď se mi trošičku sekáš, no. Slyšíte mě? Mně se zdá, že jsem nějaká... Já to vidím. No, trošku se nám sekáš, ale... Já myslím, že se nepnu ještě zase na ty. Tak my chvilku počkáme, až si to tam poladíš. To jsou přátelé taková úskalí. Já se zkusím přepnout ještě na Wi-Fi, protože teď to vypadá dost. Počkáme chviličku. Počkáme, než se nám Míša naladí na tu správnou. No. Tak. Tak, už je to lepší. No, ještě se nám trošičku sekáš. Tak, budeme muset počkat, než to vyřešíš. Já to vidím. Tak to je, přátelé, teďka příležitost zajít si pro vodu nebo nějaký bylinkový čaj a počkáme, jestli to Míša trošku pospraví. Ale doteď jsme tě s Míšou slyšeli dobře, tak já věřím, že se to vyřeší. Ale je to napínavé. To jsou takové překážky plážových podnikatelů. Nevždy nám ten internet přeje, že jo? A tyhle živé vysílání jsou poměrně náročné na data, takže vidím, teďka mi Míša úplně vypadla, ale ona se nám určitě za chviličku připojí, protože vím, že má možnost se připojit buď přes Wi-Fi nebo přes data, tak prostě chvilku počkáme. A já jsem se před chvilkou Míši vlastně ptala, jaké digitální produkty vytvořila a chtěla jsem dojít k tomu, že dneska nám Míša dala tady do vysílání jako dárek svůj e-book Divoké bylinky, které se sbírají od března do listopadu a můžeme o ně soutěžit. Takže můžeme využít tuhle tu chvilku teďka na to, abych vám o té soutěži řekla. Pokud se díváte častěji, tak už ty soutěže znáte. Vždycky v živém vysílání dělám soutěž, která spočívá v tom, že nám napište do komentářů jakýkoliv komentář, co vás zaujalo, ať už třeba co vás zaujalo, co vás inspiruje, nebo prostě jakoukoliv otázku, komentář k našemu vysílání. A já po skončení tohohle živého vysílání vylosuju jednoho z vás, kdo dostane dárek od Míši, a to je ten e-book Divoké bylinky, sběr od března do listopadu. Takže téhle přestávky, kdy čekáme, než se nám Míša připojí, a už vidím, že už se to asi jak chviličku povede, tak můžete využít k tomu, že se pustíte do soutěžení a napíšete nám nějaký hezký komentář pod tohle vysílání, ať potom můžu vylosovat jednoho z vás, kdo dostane od Míši e-book s názvem Divoké bylinky, sběr od března do listopadu. Tak, a já vidím, že už tady Míšu mám. Tak, Míšo, vidím tě, tak snad tě i uslyším. Já jsem se přesunula blíže k Wi-Fi, jsem zkusila jít dolů, kde mám vyloženě router, tak snad už to bude fungovat. No a já odpovím na tu otázku, kterou se z mě ptala, jaké produkty, chcete teda odpustit, že mě tady svítí z jedné strany jenom jako světlo, ale hlavně, abych byla viděna slyšet. Takže jak jsem vytvořila, tak bylo to vlastně ještě předtím, než jsem nastoupila do podnikání z pláže v roce 2016, tak jsem si v roce 2015 udělala první e-book, jak zatočit s dřímou a nachlazením, a jo, jako bylinky proti chřipce a nachlazení. Protože já jsem měla dost často problémy i s dutinami a cítila jsem to tak, že vím prostě, jak to uchopit a jak těm lidem pomoct. Takže první byl tady tenhle ten. Ten jsem potom upgradeovala a je z něj teďka, jak se zbavit zánětu dutin jednou provždy. Ale začalo to tímhle e-bookem, který jsem měla jakoby za poloviční cenu. A teď je tenhle ten místo něj. Byl upgrade. No a pak jsem nastoupila do toho tvýho kurzu, vlastně do podnikání z pláže.
A během toho jsem teda upgradeovala ten e-book na ty záněty dutin, ale první, který jsem vytvořila vlastně během toho kurzu, tak bylo pěstování bylinek v bytě a na balkoně. Jo? Takže to byl e-book, který jsem napsala jakoby další přímo při tom online kurzu. No a pak další e-booky byly právě že ty divoké bylinky. No a pak jsem ještě teďka napsala další e-book, jak se zbavit, teďka nevím přesně ten název, už se mě na to právě, že ptala i jedna, někdo se mě na to ptal, ale šlo to škůdci a choroby rostlin, jak s nimi vlastně zatočit ekologickou cestou, tak, abychom mohli ty bylinky konzumovat vlastně. Takže to je takový mini e-book. No. A pak další ještě mám online. Jo. A vlastně běžel teďka první běh a bylo to přímo pěstování bylinek v nádobách. A ten online kurz má 5 modulů, ve kterém lidi učím vlastně ty bylinky pěstovat úplně od semínka. Mám tam návodová videa, co s těma bylinkama mají udělat, až jim vyklíčí, jakým způsobem se pikirují podle druhu bylinek a taky, jaké jim mají vytvořit podmínky. A když si chcou koupit bylinku v květináčku, na co si dát pozor a vlastně jaký substrát, jaký hnojení, jak si můžou to hnojení i vytvořit sami, jo, takové ekologické hnojivo. A je tam celkově ta péče vlastně od A až do Z o ty bylinky. A mám to vlastně nastavené na 14 bylinek, které jsou takové různorodé, jo, takové skupiny a podle těch si můžou pak udělat takový mustr i na další bylinky, že když se naučí pěstovat tady těchto 14, tak se pak naučí, tak už jim půjde pěstovat i ty ostatní. Mám tam i sekci bylinky doma pěstované, které jsou jako pokojovky, protože jako pokojové rostliny, těch je taky spousta léčivých, jo, takže to je zvláštní sekce. No a tak tohle to mám teď momentálně. Mm-hmm. Takže jak vidíte diváci, za 5 let online podnikání se dá vytvořit poměrně hezké portfolio digitálních produktů a samozřejmě často to nemá člověk ve výhledu úplně hned na startu, že tohle všechno vytvoří. Jak tobě, Míšo, přicházely třeba ty nápady? Asi to nebylo tak, že by si na začátku řekla, že v dalších 5 letech vytvoříš 4 e-booky a 1 online kurz, ale nějak to asi přicházelo postupně, je to tak? Přicházelo to postupně a ten stěžejní jako nápad právě byl ten, že lidi mě dost psali, že já nemám zahradu a potřeboval bych jako vědět, jak vypěstovat bylinky třeba na balkoně. Takže já jsem se specializovala fakt vyloženě teďka hlavně na toto, že učím lidi pěstovat bylinky v těch nádobách, ale jako vím, že je třeba vědět taky, jak ty bylinky pěstovat i na zahradě, které nám přizimují, které ne, jaké stanoviště je dobré jim vybrat, jestli se dá udělat nějaká spirála, nebo jestli můžou být nějaké bylinky třeba u jezírka, nebo jakkoliv. Takže plánuju udělat i takovýto online kurz, takže jich bude víc a přichází to postupně i podle toho, na co se mě lidi ptají. Ale jako zatím se teda nepouštím do žádného léčitelství, protože hodně lidí mě teda píšou o tom, jako abych jim napsala, že mají třeba nějakou ischemickou chorobu srdeční a jaké bylinky jim třeba předepíšu, aby nemuseli brát léky na tlak. Jo? Takže tohle to já zase do toho takhle se nepouštím, protože to už je tenký let pro mě a nejsem v tom profík. A tak prostě vím, které bylinky třeba ten tlak srovnávají. Ale pokud beru nějaké léky už, tak se nepouštím na tenký led, že bych jim řekla, že ty léky můžou v klidu vysadit, anebo ty bylinky můžou brát společně s těmi léky. Takže to určitě ne, ale postupně se to vyvíjí hlavně v tom, že jsem tu hlavně pro ty začátečníky, kteří o těch bylinkách nevědí skoro nic. Je tady spousta divokých bylinek, které dneska chápeme jako plevele, rostou okolo nás. Mnozí lidi se s nimi trápí v uvozovkách, v zahradách, protože si řeknou, je, tady mě roste ta kozí noha zase, co s ní budu dělat, mám ji tady plnou zahradu.
No a já jim právě říkám, že ona jim tam roste asi proto, že jim něco chce říct, protože se i říká, že když třeba zalíváme, když má někdo doma si čističku, tak i ty bylinky nějak se nacítí na toho člověka, na to vlastně, co v té vodě je za živiny a za produkty, jo, z té vyčištěné vody, z té domácí čističky, a rostou tam ty, které potřebujeme. No a nejčastěji se vyskytují ty, co potřebují všichni lidé na jaře. Takže nejvíc roste pampeliška, sedmikráska, bršlice. A je spoustu dalších, které lidi ani neznají, že to je léčivka. Třeba takový truskavec, jo? Takže to je prostě tak odolná bylina, ale pomáhá třeba na průdušky. Takže vůbec nevědí, co mají kolem sebe, co mají na té zahradě, a můžou to vnímat vlastně úplně jinak, než jako plevel. To je zajímavé. Já mám na tebe právě připraveno pár takových otázek týkající se tady těchhle z těch bylin. Ale než se k tomu dostaneme, tak se chci zeptat ještě na pár věcí těch plážově podnikatelských. Jedna z věcí, která mě zajímá, je, že všechny ty bylinky, které ty jsi teďka zmínila a na které ty jsi vlastně, jak říkáš, spíš expertka na to pěstování hlavně, ale zároveň víš, k čemu mohou sloužit. Tak na tvém blogu za ty roky vzniklo opravdu velikánské množství článků, které se věnují těm nejrůznějším bylinám, a mě baví, že kolikrát sama nějakou bylinu hledám a opakovaně narážím na tebe. To znamená, že tvoje články jsou poměrně oblíbené vyhledávači. Děláš tohle cíleně? A pokud ano, tak co děláš, aby tvoje články se umisťovaly dobře ve vyhledávačích, anebo je to spíše takové intuitivní, jak to máš? Nebo možná můžeš popsat tu cestu, třeba jak to bylo, jak to je teďka? No, tak bylo to tak, že jsem si založila jsem si YouTube kanál a začala jsem točit videa, a myslím si, že to je třeba i tím, že jsem začala optimalizovat videa tak, aby byly dobře vyhledávaná na YouTube. A prostě jsem slyšela nejspíš od tvýho manžela, od kterého jsem si tenkrát koupila e-book právě jak mít video, které prostě je na prvním Facebook nebo na prvním místě ve vyhledávači. YouTube kanál. Jako první ve vyhledávačích, aby bylo prostě optimalizované tak, že když někdo zadá ta klíčová slova, tak aby tam vyskočila to moje video mezi těmi ostatními. Takže toto jsem začala dělat a bylo to fakt úspěšné, a viděla jsem, jak to funguje úplně neskutečně, že jsem se trefila těmi klíčovými slovy na témata, která lidé vyhledávali, protože jsem se to naučila podle toho e-booku tvého muže, Jirky Stibora. A pak jsem to vkládala, ty videa, do těch článků, a jakmile jsou jakoby provázaná ten YouTube s těma článkama, tak si myslím, že jsou vyhledávanější. Ale i jsem se pak naučila já nevím, jestli už to byla plážová střední nebo vysoká, ano. Ale plážová střední. Mám všechny tvoje kurzy a tam bylo určitě něco o té optimalizaci toho, že tam píšu ta klíčová slova pak i pod ten článek v tom mio webu, že je tam vypíšu a přizpůsobím tomu i ty nadpisy a ty slova ve větách a tak, no. Takže a myslím si, že to je hodně i provázané s tím YouTubem, že to má vliv, no. Tak to je moje domněnka, jinak nevím. Určitě je to tak, vlastně ten e-book, který zmiňuješ, už neexistuje, ale všechny ty informace, které byly dříve v tom e-booku, tak dneska Jirka učí společně se mnou v plážové střední, stejně jako ty věci okolo SEO. A ano, je to tak, když vlastně k článku člověk dá video, které jakoby podpoří hodnotu toho článku, tak pro ten vyhledávač je to mnohem zajímavější, protože vlastně všechny vyhledávače, řekněme, že nejčastěji používané v Česku jsou Google a Seznam, tak je zajímá, jestli vlastně ten autor dodává nějakou hodnotu. A to vyhodnocuje mnoha různými faktory, o tom bychom se mohli bavit poměrně dlouhou dobu. Ale určitě jeden z nich je to, co ty jsi říkala, že ta klíčová slova se objevují opakovaně v tom textu, jsou v nadpisech, jsou třeba v URL adrese toho
článku, jsou v názvech obrázků. No a když je v tom článku ještě navíc video, tak to dává mnohem větší váhu vlastně té hodnotě toho článku, takže pro Google je to určitě potom o to zajímavější. Navíc pro mnoho lidí je natáčení videí jakási překážka a tím se vlastně zvýhodňují těmi vyhledávači ti, kdo tuhle překážku překročí a ty videa začnou natáčet. Byla pro tebe velká překážka začít natáčet videa? No, mě to jako hrozně zajímalo a strašně mě to lákalo, ale bála jsem se to video pustit do světa, jo. První video jsem natáčela snad 3 dny, protože jsem nebyla schopná se stotožnit s tím, že tohle už je ten výsledek, který chci sdílet, takže mi to trvalo asi 3 dny a pak se to ale zkracovalo. První bylo snad o lichořeřišnici a myslím si, že to je docela zdařilé video i teď, i když má divný formát, je nějak do čtverce, protože ty parametry, jako co jsem měla ještě ve fotoaparátu, na který jsem natáčela, neodpovídaly těm parametrům na YouTube, takže má to takový divný tvar, ale pořád to video jede a furt už těch 5 let, nebo když jsem ho vlastně sdílela, je oblíbené. No a je to potom jakoby taková už více rutina, že člověk, když natočí 2., 3. video, tak už mu to nepřijde. A hlavně mě to naučilo v tom, že když mě potom oslovil pořád Hobby naší doby s Jiřinou Bohdalovou, jestli by se mnou nenatočili rozhovor v Praze, tak to byl vlastně první vstup v televizi, kdy jsem byla. Tak už jsem byla jako kdyby více zběhlá v tom, že i když jsme třeba udělali nějaké přeřeky a s paní Jiřinou Bohdalovou jsme se zasmáli prostě, že ona něco spletla a zanadávala si a já jsem tam pak něco spletla, tak už jsem věděla, že mám třeba začít jakoby určitou větou, už mi to bylo jasné, co bude následovat a rozuměla jsem vlastně i těm kameramanům a režisérům, a protože oni to předtáčeli, to nebylo živé vysílání, ale vždycky to byly předtočené díly, takže jako věděla jsem, jak to bude, protože jsem měla s tím sama zkušenost a když jsem potřebovala navázat třeba nějakou větou nebo udělat nějaký střih, tak už jsem věděla, jak se s tím pracuje. Jako tak toto bylo potom pro mě velká výhoda, že ty videa jsem natáčela sama a dokázala jsem právě i jako více souvisle mluvit. Jo? To je taky o tom, že se člověk naučí více souvisle mluvit, protože já jsem dříve hodně zadrhávala a měla jsem problém se vyjádřit, protože jsem nemluvila jakoby souvisle. Vždycky jsem něco řekla, pak jsem se otočila, pak něco, no a tamhle to a tohleto. Ještě pořád to mám, ale myslím si, že to není už tak hrozné jako třeba před 5 lety. Takže určitě. No. To je trénink a jak s oblibou říkám, každý mistr byl jednou začátečníkem a právě když překonáme tu fázi začátečníka a začneme ty věci opakovaně dělat, tak cokoliv se dá natrénovat. I to mluvení, já jsem kdysi nenáviděla natáčení videí nebo představu, že bych jako měla natáčet něco živě. Já si pamatuju na své první živé vysílání, jsem se z toho málem psychicky zhroutila, jo, předem. Takže všechno se dá natrénovat. A určitě je to potom velké plus. A ty jsi zmínila, to jsem ani nevěděla, že jsi byla v pořadu Hobby naší doby, nebo jak jsi říkala, jestli to jmenuje. To je, tak to je fajn. A určitě vlastně tě našli díky tomu, že máš web a že máš blog a na něm poměrně hodně článků. Je to tak? Je to tak, no. Právě, že byla jsem v televizi už 3x, vlastně, nebo 4x, když jako dám, že Láďa Hruška, tam jsem měla 2 jako vysílání, tak mě vždycky našli sami. Jako vždycky mě se ozvali a měli zájem oni, což mě jakoby i hřálo na srdci a zároveň jsem vždycky doma skákala v euforii a pak, když jsem tam jela, tak jsem říkala, ježišmarja, do čeho jsem se to uvrtala. A pak jako Láďa Hruška přijel i k nám domů, jo? Takže pro mě to bylo, tak to teda bude něco, jako tady budou sousedí koukat, že k nám jde štáb televize, jo? Jako... Takže i tohle to jsem musela překonat a ostatním říct, helejte, jako k nám nikam nechoďte, prostě protože já mám vysílání s Primou, s Láďou Hruškou, tak abyste se nedívali. A jo, a fakt, a to teda my si musíme kouknout. No a jako pro mě to bylo fakt takový jako těžký, jo, jim jako vysvětlit, no, ale aby jako neočumovali nebo nechodili tam nebo nezlobili, ale oni když přijeli, tak všichni zalezli, protože měli respekt, jo, a
jako nechtěli mi to zkazit, jo, ale jako, že jo, štengrovali mě a byla to sranda. Jo. Člověk, když se pouští do podnikání z pláže, tak ani netuší, kam všude a k jakým zajímavým životním zkušenostem ho to může dovést, je to tak? No, je, je. Já myslím, že to, že vlastně asi pak takhle vnímaná jako expert a že tě zároveň třeba pozvou do různých pořadů, je fakt díky tomu, že na tvém blogu je velké množství článků na téma všech těch různých bylin. A všimla jsem si, že některé mají třeba i 10 000 přečtení, což je super. Jak často třeba píšeš články a kolik času ti zabere napsání toho článku? Máš už na to nějaký systém? No, tak já jsem ze začátku se snažila psát jeden článek týdně nebo za 14 dní a teďka už to takhle, jak jsem, to dokud jsem byla na mateřské, jo, a potom vlastně v roce 2017 jsem nastoupila do práce, protože jsem bojovala s tou představou, jestli už mám zůstat jakoby podnikatelka z pláže, ale ještě ty příjmy nebyly takové a měli jsme takovou i finanční tíseň, tak jsem se rozhodla nastoupit do té práce a našla jsem si takovou, která by mě vyhovovala. Naštěstí se to povedlo a byla jsem tam dva a půl roku. No, takže při té práci, při tom zaměstnání jsem ten článek psala jednou za měsíc. Jako fakt, někdy se mě stalo, že se mi povedlo napsat článek jednou za 14 dní, ale jednou za měsíc a byla jsem ráda a i těch příspěvků moc nebylo a viděla jsem, jak to stagnuje. Ale budovala jsem si to postupně takhle jakoby offline, co jako nebylo vidět. Jo? Shromažďovala jsem si právě materiály na ten online kurz a pak jsem se rozhodla, že už letos teda do toho praštím. No a dřív mě psaní článku trvalo, já nevím, půl dne, protože jsem o tom zháněla různé informace a různě jsem to stylizovala. Je možné, že některé články mají úplně jinou jako jiný švung, než ty úplně ty první, ty jsou psany takový moc odborně a strojeně a ty ostatní už jsou takový odlehčenější a to psaní už mě třeba zabere tak ty 2 hodiny. Už to není půl dne nebo celý den, ale jsou to 2 hodiny. Záleží na tom, jaký článek, no. Ale pokud je to třeba nějaká bylina, kde chci fakt udělat dlouhý článek, protože vím, že ta bylinka je docela oblíbená nebo vyhledávaná, tak ten článek chci udělat pořádně dlouhý se vším všudy, tak to může trvat 2-3 hodiny, aby byl vymazlený. Mm-hmm. Ty jsi vlastně zmiňovala, že jsi začínala s online podnikáním v době mateřské, pak jsi teda začala chodit do práce a pokud chápu dobře z tvého povídání, tak teď už do práce nechodíš? Ne. Právě, že jsme se s manželem shodli na tom, že on právě, když já jsem nastupovala do práce, tak on rozběhal firmu svoji, tak jsme nevěděli, byli jsme jako v takové nejistotě, tak jsme chtěli mít takovou tu v uvozovkách jistotu aspoň toho státního sektoru, platu ze státu, protože jsem dělala inspektorku OSIF a SADBY, tak jsem pracovala do konce roku 2019. A už rok předem jsme se domluvili na tom, že teda skončím a připravovala jsem na to, že odejdu a připravovala jsem intenzivně vlastně více ten můj blog a ten můj projekt Bylinkový ráj. No a můžu říct, že jakmile jsem to v srpnu oznámila mé šéfce, mé vedoucí, tak se mi hodně ulevilo a pak i tu práci a jsem si tam jakoby užívala, protože měla jsem tam nějaké kontakty, nějaké vztahy vlastně s pěstiteli těch plodin, které množily na osivo, tak to bylo takové fakt úplně, jsem si užívala ty poslední, protože ta práce mě i bavila, kromě toho papírování, kde ve státní sféře teda toho papírování je hodně a přibývalo, tak jsem byla terénní pracovník, ale i přesto jsme měli těch papírů hodně a to mě štvalo, že jsem ještě po večerech musela dělat papíry místo toho, abych dělala plážové podnikání. No, takže už mi to čím dál víc hůř šlo kloubit. A když jsem viděla, jako, že už tam upadá i sledovanost, a tak jsem říkala, že už nemůžu čekat další rok, že bych to už pak pohřbila a že už je nejvyšší čas teda začít, protože už jsme se stabilizovali, manžel se stabilizoval a myslím si, že jako už jsem si mohla dovolit teda odejít.
No, já protože jako nejsem takový ten střelec, že si řeknu jo a teďka prostě to půjde a bude to a hotovo. Prostě měla jsem pořád ty zadní kolečka, já prostě potřebuji mít nějaká zadní kolečka. Mm-hmm. Já myslím, že je to tak i správně, že je fajn si to svoje podnikání budovat současně třeba s tím, že člověk ještě chodí do zaměstnání a postupně tomu jako dávat tu energii a pak jednoho dne dospět do té fáze, kdy si řeknu tak a teď už se můžu o to svoje podnikání opřít. Takže ty teďka vlastně od začátku roku 2020 seš už full time plážová podnikatelka, jo? Jo. Trošku mě to skřížil teda COVID, protože jsem chtěla dělat ještě online kurz, pracovat intenzivně na online kurzu právě o tom pěstování bylinek na zahradě. No, ale s dvouma dětma a domácí školou to nebylo úplně tak možné, takže jsem se věnovala akorát klientům z toho kurzu, který běžel, akorát pěstování bylinek v nádobách. Ale nic nového jsem netvořila. Jenom ten mini e-book, jak zatočit s těmi chorobami a škůdci ekologicky. A nic víc jsem vlastně nového od té doby nevytvořila. Jenom přispívám novými články a na blog, ale jako nové úplně nějaké vymazlené e-booky nebo online kurzy jsem nevytvořila. Což jsem v plánu měla, ale nevadí. Prostě budu na to mít čas v září, si myslím. Jasně. A jak ti je jako v tom, že vlastně teďka už je tou tvou obživou vlastně jenom to tvoje podnikání? Jak se v tom cítíš? No, cítím se v tom úplně skvěle a cítím se v tom čím dál víc jistá. A hodně mě pomohl vlastně ten tvůj kurz, hlavně ta plážová vysoká, protože tam nás učíš hodně ty technikálie o tom, jak dělat ty kampaně a jak ten online kurz vytvořit a to mě strašně posunulo obrovsky dopředu. A když člověk ví, jak to funguje a jak, když jsem to vyzkoušela třeba svou první Facebook reklamu, která mě jako vycházela opravdu, si myslím, dobře oproti těm pokusům předtím, které jsem měla, tak jsem si čím dál jistější tím, že to půjde, protože vím, že dokážu cílit na správné lidi, vím, že dokážu prostě předat tu hodnotu a už mám i zpětné vazby z toho online kurzu, takže jako dává mi to takovou tu energii a takovou tu vědomost toho, že to půjde a že to je ta správná cesta a že jsem si v tom jistější a jistější. Tak to je super a jsem moc ráda, že ti v tom pomohla i plážová vysoká, to ráda slyším a děkuju za zmínku. A já mám teďka na tebe ještě pár otázek přímo k bylinkám. Než se k tomu dostaneme, tak chci jenom připomenout divákům dnešní soutěž. Dneska jako v každém živém vysílání soutěžíme o e-book mého dnešního hosta a dneska je to e-book Divoké bylinky, které se sbírají od března do listopadu. Je to tak, Míšo? Jo, je to tak. A soutěžit můžete tak, že nám napíšete do komentářů jakýkoliv komentář, ať už co si třeba odnášíte z dnešního vysílání, může to být otázka, může to být prostě nějaký postřeh a já po skončení vysílání vylosuju jednoho z vás, kdo dostane jako dárek tento e-book. Tak a já se chci teda zeptat ještě na pár věcí, protože si myslím, že je to poměrně takové téma, které zajímá velké množství lidí, ty bylinky. Spousta lidí je zvyklá, ale kupovat si bylinky třeba v supermarketu, někdy v květináči, někdy už třeba nařezané, usušené. Takže by mě zajímal tvůj názor, v čem je lepší pěstovat si bylinky od semínka? No, lepší je to v tom, že hlavně ty, co jsou v tom supermarketu, tak ty jsou určeny na přímý konzum. I když jsou v květináčku, jo, tak ono to může jako být zavádějící v tom, že když si je donesu domů v květináčku, tak mě porostou a budu je mít i další rok. Ale není to tak, nebo málo kdy to tak bývá, protože ty rostlinky dostanou obrovský šok a jsou vlastně zvyklé úplně na jiné prostředí. Jsou vypěstované ve skleníku, kde mají úplně ideální světlo, ideální teplotu, ideální živiny a nemusí tam čelit jako nějakým povětrnostním vlivům a tak dále. Tak jsou i jako mají křehčí pletiva, spálí se na sluníčku, takže oni jsou určeny k přímému konzumu. Možná, když ta rostlina to třeba přežije a z těch kořenů vyroste něco nového, tak pak se občas
já nevím, takových 40% rostlin jakoby v uvozovkách zberchá a rostou dál a vzpamatujou se a je možné třeba takto pěstovat, ale jako většinou se to potýká s nezdarem a tím lidem právě, když ta rostlinka začne chřadnout, tak se toho leknou a řeknou si, no jo, to nefunguje, já pěstovat bylinky doma nemůžu. No ale když ho vypěstuju ze semínka doma, tak je od začátku zvyklé na to prostředí, na ten substrát a jako je to lepší v tom, že je houževnaté od začátku, na ty podmínky, kterému připravíme. Samozřejmě se snažíme, aby prostě nebylo moc zima, protože jsou určité limity, kdy se těm semínkům daří, nebo při kterých, ale určitě tam nemají úplně VIP podmínky, tak jako v těch sklenicích. A musí se učit vlastně vyrovnávat se s těmi vlivy, které na ně působí. A pak ty rostlinky jsou takové houževnatější, takové vytrvalejší. Mm-hmm. A je tam třeba potom i jiný poměr těch léčivých látek? Jsou ty bylinky vypěstované doma od semínka nebo na zahradě od semínka třeba kvalitnější než ty skleníkové koupené v obchodě? To určitě ano, protože vlastně ty, co jsou ve skleníku, tak oni jsou jemné, mají tu texturu jemnou, jak jsem říkala, ty řídká pletiva, takže třeba nemají tvrdé stonky a jsou chutné jako v těch pokrmech. Ale co se týká těch účinných látek, tak ty se zhromažďují vlastně díky slunečnímu záření, díky fotosyntéze a přímo to, že přirozené prostředí je pro ně venku, anebo aspoň za oknem, ale nebo na tom balkoně, to je úplně nejlepší. Jako za oknem se pěstovat dají taky, ale nejlepší účinky mají prostě, když jsou venku prostě na přímém slunci, protože přímo díky tomu se ty silice tam zhromažďují v těch listech, protože oni se tím i brání vlastně proti tomu vysoušení a zhromažďují to do těch listů, do těch nadzemních částí. Mm-hmm. No já si myslím, že hodně lidí to může asi odradit, že si koupí párkrát nějakou bylinku v supermarketu, teď jim to vždycky jako zdechne ta bylinka a řeknou si, no takže mě to jako vlastně nejde, já to neumím nebo dělám něco špatně. A ono to asi teda není tím člověkem, ale je to tou bylinkou, jestli to chápu správně. No, je to tím... Jo, něco jiného je bylinka koupená v supermarketu, která opravdu je určená na ten konzum, to je vyloženě ta skleníkovka. A něco jiného je, když pak v zahradnictví jsou bylinky, které jsou určené na vysadbu. To je úplně něco jiného. To jsou bylinky, které jsou právě zvyklé, že sice taky je třeba rychlý někde v těch sklenicích, ale většinou ty bylinky, které jsou v těch supermarketech, tak bývají pěstované i hydroponicky a fakt už jako jsou hodně vzdálené od toho přirozeného prostředí a jsou rychle vyhnané, rychle ne. Takže oni jedou jenom na tom dusíku a na těch živinách, na tom světle a vyrostou velice rychle, ale když je dáte na sluníčko, tak se spálí a je po nich. Takže jako ze zahradnictví rostlinku, ale i tak doporučuju tu rostlinku ještě zvykat týden nebo 14 dní někde v polostínu, než ji umístíme na tu zahradu, protože i když je v tom obchodě nebo někde v tom přístřešku, než si někdo koupí, tak tam nějakou dobu je a musí se prostě adaptovat. Mm-hmm. Jako člověk, když prostě není dlouho na sluníčku, tak se spálí a musí si zvykat postupně. Mm-hmm. Ale lepší jsou, 100% jsou k tomu pěstování určené ty bylinky ze zahradnictví, pokud si teda nebudete pěstovat bylinky ze semínka. Mm-hmm. A ty jsi zmiňovala, že spousta bylinek vlastně roste divoce v přírodě. Najdeme je v zahradě, často to jsou jako takové ty běžné květiny nebo byliny, které běžně známe. Co mě u toho jakoby často napadá, jestli je vhodné sbírat takové byliny, když třeba je poblíž nějaké pole, které bývá chemicky ošetřeno, nebo jako na tu zahradu se dává třeba nějaké travní hnojivo, nebo jestli jako dbát tady na tohle, anebo jestli si ta bylina s tím poradí a je možné ji používat. Tak jako četla jsem takovou studii, že ty rostliny se s tím dokážou poradit, ale stejně ty reziduální látky, takové ty zbytky, prostě těch chemikálií tam jsou. A jako u pole bych teda nedoporučovala trhat. A to mnozí určitě, kdo se zajímají aspoň trochu o bylinky, tak to vědí a snaží se najít prostě místa, kdo to u toho pole není. Třeba pokud máte zahradu nebo kousek zahrady, tak doporučuju prostě... Jako je to každého volba. My nemáme žádný anglický trávník, máme tam všechno možné,
a sekáme to tak, aby teda děti neměly klišťata, ale máme tam nějaká zákoutí, které nechávám růst, že třeba mám pod živým plotem, mám prostě kopřivy a vůbec mi tam nevadí, nevysekávám je, protože je využívám a nechci si je zničit a každý rok prostě z nich dělám špenát a nebo nějakou nádivku. No a ty bylinky, pokud ten trávník vlastně necháte jen tak, tak je zdravý a nemusíte vlastně nic řešit. No. Ale prostě v té přírodě je určitě dobré najít si aspoň někde nějakou louku. I když ty louky také bývají hnojené, ale tak to bývá hnojené organickými hnojivy, to znamená prostě nějakou močůvkou, prostě schlívku, jo, nejsou to ty anorganické, takový ty granulované chemické hnojiva. Takže tam si myslím, že to není takovej problém. No. Ale to pole, to intenzivní pěstování polních plodin, tam je to opravdu zatížené hodně tím anorganickým hnojením jako vysoce, ale hlavně těmi postřiky. To hnojení není ještě takovej problém, jo. To jsou prostě uměle vytvořené látky, které ty rostliny stejně potřebují a přizpůsobují to tomu, protože ty pole jsou zatěžována opravdu velice hodně, není tam jako žádné organické hnojení, protože už ten dobytek se tolik nepěstuje, tak to musí vyvažovat chemicky. Ale nejhorší jsou ty postřiky, to je úplně nejhorší, protože to se stříká ty rostliny třeba i 10krát, jako jedna plodina, to je prostě fakt hrozné. Mm-hmm. Opravdu je to tak, že proti škůdcům, proti plevelům, proti chorobám a někdy je to i 2krát prostě, jo. A pak ještě se zalepujou proti tomu, aby se třeba, aby nebyl výdrol přílišný, aby nebyly ztráty, jo. Takže těch postřiků je fakt hodně, takže u pole nedoporučuju sbírat. Jasně. Jasně. Co mě ještě napadá, spousta lidí si sbírá bylinky a potom je usuší. Mění se nějak kvalita té byliny tím sušením, nebo je lepší jít a utrhnout si vždycky čerstvou bylinku, když je to možné v průběhu té sezóny? Třeba si mluvila o kopřivě, tak jestli si můžu teďka v červenci jít a utrhnout kopřivu, udělat z ní čaj, nebo je lepší na jaře nasbírat, nasušit a potom to dělat z toho sušeného? No tak některé bylinky je lepší právě, že spíš na jaře, protože třeba zrovna ta zmíněná kopřiva, ta na jaře nemá tolik dusíkatých látek a potom čím dál je starší, tak tvrdne a už jako v těch vrcholcích není ani tak dobře stravitelná. I na ten čaj, když byste si někdo chtěli udělat kopřivový čaj, tak teďka z té kopřivy tam budete mít hodně dusíkatých látek, protože ona zhromažďuje ten dusík. Teďka pozdě v létě. Ale můžete si nazbírat zase semínka. Jakmile vytvoří ty semínka, tak ty jsou taky skvělý. No ale ono je to diskutabilní. Jako bylinky, které jsou třeba jako čerstvý na čaj, jsou podle mě lepší, než když jsou sušený. Lepší to chutná a jsou to bylinky, které jsou jakoby teď utrhlé, jako nevím, jak je to s účinkem, ale prostě mě chutnají víc teda ty čerstvě natrhané, zvlášť meduňka, protože tam mi nikdy nevoní, když ji usuším, tak jsem letos udělala meduňkový syrup obměnu, abych ji uchovala na zimu. No a když chceme udělat jakoby nějaký lék, jako třeba na kašel nebo něco, tak to už je lepší dělat třeba syrupy, protože ty jsou koncentrovanější a máme to uchované hlavně. A třeba takový tymián jako čaj vůbec není dobrý. Jako je takový hořký, není lahodný a třeba takové malé dítě, když kašle, tak určitě dá do pusy syrup, i když je tam cukr, je to konzervant, ale vydrží vám fakt prostě, když potřebujete v tu zimu mu to dát, tak je to, není to zkažené a dáte mu třeba jenom jednu čajovou lžičku a ten kašel ho do 5 do 10 minut přejde. Ale jako čaj by vám nevypil. A myslím si, že by tam ani nebylo tolik účinných látek, protože to je takové zředěné. Já když dělám ten syrup, tak tam je těch bylin hrozně moc, co nejvíc. Vlastně a ještě to maceruju den, vlastně dám to do horké vody, která se jako nevařila a prostě to maceruju do druhého dne a povařím to vlastně 2 minuty. Dělám to podle Marie Treben. Ona jako říkala, že některé bylinky je potřeba jakoby zahřát víc, aby se ty silice a ty účinné látky jakoby dostaly ven. Tak to dělám podle ní, třeba tenhle ten recept. A jako jsou jakoby, na čaj lepší bylinky čerství, ale na to uchování pro to zdraví, abychom si pomohli, tak se suší. Tak jsou lepší sušené. Třeba takový bez nebo lipový květ, to je v zimě k nezaplacení. Mm-hmm. Když máte to srážku, krásně horečku,
jo. Mm-hmm. No a tady mě napadá, těch bylinek je jako strašné množství, jako desítky nebo možná stovky, jako co může člověk v tom našem českém nebo československém prostředí nazbírat. Takže možná může být pro někoho těžké se v tom vyznat. Kdybys měla vypíchnout třeba nějaké top, jako něco, co by mělo být součástí každé domácnosti a měl by to umět každý používat, tak které bylinky by to byly? No tak určitě by to, každý by se měl zaměřit na to, co by jakoby potřeboval, ale většinou jsou to právě tyto moje nejoblíbenější a nejpoužívanější a vesměs nejpoužívanější jsou bazalka, protože ona perfektně podporuje chuť k jídlu, podporuje trávení a je to taky i zahřívací bylina, ale výborně chutná k rajčatům. Prostě tu celoročně mít, je to skvělá, skvělá aromatická a vonavá bylinka. Další je ten tymián, protože kdo má malé děti, tak určitě ocení právě ten sirup proti tomu kašli a je to výborné i koření, když si nasušíte tymián, tak třeba k drůbežímu masu nebo i k dopečené zeleniny je výborný tymián, krásně to okoření. Jo. Pak další bylinka, která třeba v přírodě by se dala sbírat, tak je právě ten bez, protože ten je skvělý, jak v létě udělat si třeba tu limonádu nebo ten sirup bezinkový, anebo nasušit květ pak v zimě právě na srážení té horečky. Lipový květ, ten je taky úžasný, ten prostě musí být doma celou zimu. No a pak je to máta, protože ta se hodí do všech čajových směsí, protože vylepšuje chuť čaju. Tu mám takovou jako kdyby zlepšující bylinku prostě na chuť čaje, i když ona je také proti nachlazení, má své benefity, ale já ji používám jako do směsí na vylepšení chutě čaje. No a pak pro ženy bych vypíchla určitě řebříček a country hell a přesličku, protože abychom měli zdravé luno a předešli myomům, tak bychom měli jednou za čas pít čaj z řebříčku a z kontryhele. A kdo má ještě problémy před menstruací a trpí bolestmi, tak doporučuju prostě před tím 5 dní před tím, než ta menstruace přijde, tak pít to ještě i s tou kokoškou, pastuši, tobolkou a s přesličkou, aby jakoby ty potíže, ty bolesti se zmírnily. Že kokoška ta zmírňuje bolesti menstruační. Takže toto jsou takové vypíchnuté ženské bylinky. A ještě by se našlo kopřiva. Tu používám a bršlice. Tu používám jako zdroj minerálních látek a vitaminů na jaře. Ta je úplně úžasná. Prostě nazbírat si mladou bršlici a kopřivu a zamrazit. Udělat z toho třeba pyré na špenát. Jako do zásoby. Taky úplně super. No a pak ještě jedna, pampeliška, pampeliškový kořen. Já jsem ujížděla letos na jaře na kořenech z pampelišky. Rozšiřovali jsme záhon, tam bylo spoustu pampelišek a velké kořeny, takové třeba jak je můj prst, jsem si schovávala a normálně jsem si je restovala se zeleninou na pánvi. A oni jsou takové sladko-hořké. Ale mě to tak chutnalo, mě to tak úplně jelo, jako říkám, jsem nějaká to, ale asi si ty játra říkali od té hořčiny, asi jsem to potřebovala. Takže to je top těch bylinek, takový můj, no, který bych doporučila. Super, myslím, že to je takové množství, jako které je mentálně udržitelné a když se to člověk naučí používat, tak pak může vlastně pokročit třeba k dalším bylinkám, ale určitě je fajn něčím začít. Napadá mě tady ještě otázka, že někdo se může třeba bát u těch divokých bylin, jestli jako sbírá tu pravou věc a jestli jako si nenazbírá omylem něco jedovatého. Někdo se tady ptal v komentářích, jestli třeba si neuvažovala i nad živými workshopy, kde by se třeba člověk naučil něco takového sbírat nebo poznávat? No, už jsem o tom uvažovala. Ale pořád ještě to nedokážu nějak uchopit a organizovat. Je to pro mě docela černá můra, abych se přiznala, že, ale vím, že k tomu někdy dospěju, ale fakt nevím, kdy to bude. A chtěla bych to udělat třeba aspoň v rámci třeba naší vesnice, že bych pozvala pár lidí třeba, abych si to zkusila jim jakoby ukázat ty bylinky, abych si to vyzkoušela, než udělat třeba nějaký workshop oficiální, ale určitě jo, protože
Mám i dotazy, že třeba mě pošlou fotku lidi a ptají se, jestli to je ten tačinec, žabinec, jestli to je ostropestřec, jestli to je tohle nebo tohle, ať se podívám, co to je, aby věděli, že sbírají to, co prostě sbírat mají. No. Takže určitě jo, ale jako napadlo mě i to, že ty workshopy bych dělala, ale zase se to tam dostane pár lidí. Určitě jo, ale chtěla bych se jakoby s těmi lidmi stýkat tímhletím způsobem, ale asi by nebylo na škodu udělat nějaký videa s možnostmi, se kterými bylinkami se ta kýžená dá splést, se kterými se plet, protože už vím prostě, s čím si lidé pletou třeba zběhovec nebo popenec přešťanolisty, tak nevědí jako pletou si to s rozrazilem a nevědí prostě, jestli to je ono nebo ono přesně si pletou, že jo, takže nevědí třeba, když najdou nějakou pampelišku a má trochu jiné listy, tak jestli můžou sbírat, jo, tak tady toto ještě vypíchnout, udělat něco takhle. To je asi, jo, aby... To mi přijde jako dobrý nápad, určitě natočit ty videa, a ty jsi sama před chvilkou říkala, když uděláš workshop, dostane se tam pár lidí, že jo, ještě musí vlastně někam jet, zaplatit si tu cestu, třeba i někde přespat. Ten online má samozřejmě tu výhodu, že můžeš být kdekoliv a můžeš prostě z místa, kde žiješ, obsloužit člověka, který žije třeba 500 kilometrů daleko, vlastně předat mu to svoje know-how. Takže to vnímám jako velkou přidanou hodnotu tady těchto online technik. I když je to samozřejmě jiné, když se člověk setká naživo, tak vlastně tady v tom online člověk může pomoct mnohonásobně většímu množství lidí. No. No, to určitě. Tak, já přemýšlím, jestli tady mám na tebe ještě nějakou otázku. Přišly nějaké dotazy do komentářů. Já tě poprosím, jestli by ses potom po skončení vysílání na ty dotazy podívala. Jsou tam nějaké konkrétní dotazy přímo na tebe nebo i na konkrétní bylinky, takže určitě budu ráda, když odpovíš. A vám divákům děkuju za komentáře a určitě můžete ještě komentovat, než skončíme. Připomínám, že z vašich komentářů vylosuju jednoho, kdo dostane dárek od Míši, a to je e-book o divokých bylinách, které jdou sbírat od března do listopadu. Teď nevím, jo. Od března do listopadu. Takže tenhle dárek můžete získat. Takže pokud se chcete zúčastnit téhle soutěže, tak teďka v živém vysílání ještě komentujte. Naše vysílání už se pomalu chýlí ke konci. Já se chci zeptat tebe, Míšo, je ještě něco, co bys chtěla dodat, něco, co ještě mělo být zmíněno, je něco takového? No, určitě bych zmínila to, že bych chtěla, že to sleduje hodně lidí, které zajímá online podnikání, tak určitě je chci podpořit v tom, že když v něčem začnou, tak v tom mají pokračovat a určitě pokud je láká prostě tady ta cesta, tak ať se do toho vloží co nejdřív, protože jedině teď a teď a teď a nic neodkládat, protože já jsem takový ten odkladač i toho, že jsem prostě mohla vstoupit do tvého online kurzu dřív a i to jsem odkládala. Nemyslím to, že jsem se jako osamostatnila jako OSVČ naplno, to ne, to ty zadní kolečka prostě musí být, ale co se týká toho studia, toho vstoupení do toho kurzu, tak nemá cenu odkládat, protože pokud o tom uvažujete, tak vám garantuju, že nebudete litovat, protože já jsem jako začala tím prvním a pak už jsem koupila stáněný všechny kurzy, protože jsem věděla pak, do čeho jdu. A tak mě to posunulo neskutečně moc, že jako, když se zpětně jako ohlédnu, tak jsem si, a i jsem to někde uváděla už, že jsem vůbec ten rok nemusela ztratit tím plácáním se od něčeho k něčemu. Jo, ten pokus, styl pokus omyl, když člověk ví, jak to má udělat, tak to nastaví podle návodu a vyzkouší si to a najde si tu cestu podle těch návodů, ale když prostě neví pořádně co a jak, tak se to těžko, těžko buduje. Mm-hmm. Děkuju za sdílení a samozřejmě
Já souhlasím s obojím, i s tím, jako nastoupit do toho online podnikání co nejdřív, protože každý měsíc se počítá a vlastně všechno, co člověk napíše a vytvoří, tak už pak pro něho funguje pořád. Takže články, které ty si napsala třeba před 4-5 lety, tak pořád si může někdo přečíst, že jo. Je to vlastně investice, která potom funguje v tom online podnikání mnoho let. Já jsem třeba svůj první e-book napsala v roce 2012 a do dneška se prodává. Takže určitě není v tomhle tom na co čekat. Navíc ten trh se samozřejmě mění, saturuje, takže čím dřív člověk vstoupí, tím líp. Jsem moc ráda, že ti byly ku pomoci moje kurzy a děkuji, že jsi to zmínila. A děkuji ti, že jsi našla dneska čas na tenhle zajímavý a přínosný rozhovor. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavých věcí okolo bylinek, pěstování bylinek a používání bylinek. No a samozřejmě jsme se dozvěděli i zajímavé věci okolo tvého online podnikání, jakým způsobem třeba tvoříš články, natáčíš videa a tak dále. Takže děkuji za sdílení. No a připomínám divákům teda, že můžete ještě chviličku komentovat a já se za chviličku dostanu k tomu, abych vylosovala jednoho vítěze e-booku o divokých bylinkách od Míši. Děkuji vám za pozornost, od nás je to pro dnešek vše. Mějte se krásně a žijte příběh, který chcete vyprávět.